pokusu budeme zkoumat Ohmův zákon a v druhé části pokusu budeme zkoumat, jaký vliv má zahřátí žárovičky vliv na její odpor. Máme zapojen rheostat, který máme zapojen jako k regulaci elektrického proudu v obvodu, žárovičku, senzor Pasco, který nám bude odečítat proud a zobrazovat zde v grafu, miliampérech, už máme připraveno, a senzor, který bude odečítat data napětí. Bude se nám tady zobrazovat číselné hodnoty a zde máme osu času, osu pro proud v miliampérech a osu pro napětí ve voltech. Tak poprosím Emila, aby zapnul aplikaci a můžeme začít. A jedu. Tak, zvyšujeme. Žárovička ještě nesvítí, jelikož proud je ještě příliš malý, aby se rozžhavilo vlákno. A už. Podíváme-li se na graf, tak napětí roste úměrně s proudem. A graf přesně kopíruje to, co se děje teď s rheostatem. Tak já zkusím zpomalit otáčením rheostatu. Uvidíme, co to udělá s grafem. Zastavím se na chvíli. A teď zase zvýším proud. Zvýší se i napětí. A už jsme na maximu. Graf jasně ukazuje, že napětí na žárovce je lineárně závislé na proudu, který žárovkou prochází. V této části měření se budeme zabývat tím, jaký vliv má zahřátí nebo zvyšování teploty vlákna z žárovičky na velikost odporu žárovky. Při pohybu rheostatu vybereme 3 úseky, během nějž si zapíšeme hodnoty napětí a proudu a vypočítáme odpor. Uvidíme, zda se ten odpor bude zvyšovat nebo snižovat. Napětí máš žádná celá 332,3 a proud máš, Maruško, 104 mA. Zvyšuji proud, který má protékat žárovkou, zvyšuje se nám samozřejmě napětí. Takže, Maruško, máš tady 1,373 V a 178 možná lépe miliampér. Dobře, děkuji. A teď posuneme jezdec rheostatu až do krajní polohy. A nepraskla žárovka. už máme vyzkoušeno, nepraskne. Tak. Takže 6,270 V. A proud je 389,4 mA. Děkuji a dáme se do počítání. Tak podle vzorce, kdy odpor si vypočítá napětí lomeno elektrický proud, vypočítáme jednotlivé odpory. První odpor nám vychází 3,19 ohmů. Odpor se nám zvyšuje. A třetí měření dokonce 16,12 ohmů. Co na to, Emil, říkáš? No, Maruško, pokusy prokázaly, že první žárovka, která má nejstudenější vlákno, má nejmenší odpor 3,19. Druhá žárovka, která má středně rozžhavené vlákno, má vyšší odpor 7,71. No a třetí žárovka, která už svítí, má nejvíc rozžhavené vlákno, má největší odpor 16,12. Prokázali jsme, že v okamžiku zapnutí prochází žárovkou daleko vyšší proud než při běžném provozu. Vyplývá z toho to, že při zahřívání vlákna žárovky se zvyšuje teplota a zvyšuje se i odpor, což vidíme tadyhle při těch výpočtech, že to tak skutečně vychází.